Do finále participativního rozpočtu Zelená Porubě postoupily tři projekty. Dopravní hřiště s pamtrekovou dráhou, aktivní podešti a zelené hřiště, které řeší prostor dvora za kafrárnou. Cílem bylo vlastně zmodernizovat celý ten prostor a zpřístupnit toho, protože v současné chvíli tady nejsou žádné přístupové cesty, kde by se dalo pohodlně vejít s kočárkem, případně lidé důchodového věku, kteří jdou s vnoučaty, tak ten prostor není takový, aby mohli bez problémů na to hřiště vůbec dojít. Cílem návrhu je tedy opravit hřiště pro míčové sporty a vybudovat k němu chodníky. Především, co je důležité, jak tady vidíme vlastně tohleto rozpraskané asfaltové hřiště, tak vlastně jádrem celého toho návrhu je oprava téhleté plochy tak, aby si tady vlastně děti do budoucna mohly zase kulturním způsobem hrát. Takže není to až tak o tom mobiliáři, jako o tom, aby vlastně se tady jak rodiče, tak děti mohly vlastně pohybovat nějakým způsobem kulturně po tom území a aby se tady mohli hrát. Budeme doplňovat lavičky, stojany na kola a odpadkové koše a vlastně všeobecně ten mobiliář, ten stávající i ty herní prvky se vlastně natřou, zrenovují, některé se přesunou, takže spíše půjde o kultivaci celého toho prostoru. V prostoru bude také komunitní piknikový stůl, který byl už loni v rámci projektu Zelená Porubě umístěn na vítězné duhové hřiště a velmi se osvědčil. Co se týká hlasování, tak to bude spuštěno 13. února. Budeme hlasovat tentokrát pomocí mobilního rozhlasu. Není to vůbec složité ani komplikované, jenom jde o to, aby se občané zaregistrovali do té aplikace toho mobilního rozhlasu a vlastně pomocí telefonního čísla potom verifikují ten svůj hlas. Podrobnosti najdete na webu radnice a také v měsíčníku Prio.